Píseň Aby? Hany, skoč do vany. Na blondýny nebo na zbytek? Na zbytek. Na kouzla. Jste žena, vezmete si trojana. Jsem liška počítá. Jestli by ta ženská vypadala jako Pavel, to by musela být duše. Kolik žen jste políbil? Nepočítaně. Počítaně. Smí muž podvádět? Muž je člověk, takže samozřejmě. Ne, smí. Smí podvádět žena? Myslí jinak, takže nesmí. Ne. Odpustíte nevěru? Odpouštět je božské. Nechci nic slibovat. Vaše erotokenní zóna? Na správném místě. To je různý na Pindourovi třeba. Oblíbený polibek? Na ústa své ženy. Tak tam. Výraz před milováním? A po? Promiň. Jaké máte bobříky? Odvahy. Rezavý, blondětý, tmavý. Kolik nevěr vydržíte? Těžko říct. No, já bych vydržel hodně nevěr, jako z mojí strany. První večer do postele? Proč ne? Tak když je ten první večer člověk unavený, tak jo. Předstíráte orgasmus? To snad nejde u chlapa, ne? Ne, to spíš naopak. Nejhezčí muž? Ježíš. Pavel Liška.